Nazdar, to jsem zase já. Vítejte u druhého videa, kde si rozvalíme tyhle dva boxíky od Legendary Cards. Aspoň teda myslím, teď abych nekecal, ale myslím si, že jo. Jo. Legendary Cards. Tak, ty boxíky mám doma už poměrně dlouho. Já jsem je pořídil v tom předprodeji, takže to je, možná si troufnu říct, úplně ta první várka. Tak. Jinak jestli koukáte na tohleto video jako první, tak silně doporučuji, pusťte si to první video, to předchozí, kde jsem otvíral Gamersy. Tak jo, jdeme na to. Tady ten checklist, tohle je vlastně ta série, která vyšla ještě před tím updatem. To znamená, že tady nemůžete být, myslím, podepsaný hašek nebo něco. Pro mě to bylo teda trošičku překvapení, když jsem ten produkt koupil a ono vlastně vyšlo najevo až potom, že tam ty karty vlastně nemůžou být, ale furt si myslím, že, nebo nemůžou být, já se teď do toho nechci úplně zamotat, nechci tedy říkat nějaký nepravdy, ale byl tam nějaký ten problém, že si dobře pamatuju, že v tom checklistu byly nějaký karty, které fyzicky se do této jakoby první série nedaly. Tak, tohle to se otevírá jak? Ty kokos, to bude ještě zajímavý tohleto. Dobrý. Tak, já tady využiju jednu base kartu. Tak, otevřeme si ten boxík. A teď na první kartě máme ze Slavie Praha Petr Kadlec. Já tam takhle strčím tu řadovku, aby to nebylo vidět. Takže Petr Kadlec, Slavie Praha, nejvíce asistencí v playoff. Limit 2 z 20. Tak, ta druhá karta je horizontální. Jo, tak já jsem teďka tu řadovku strčil až na tu spodní kartu. Tak. Patrik Martinec, nejvíce utkání v řadě s bodem. A tahle karta je limitovaná do 5. Takže pětkovej Patrik Martinec, Sparta Praha. A máme tady podpis, která potěší, asi můžu říct, budoucího majitele Třince, protože tahle karta nezůstane do sbírky, to by zůstala když tak pardubická. Šimon Hrubec, oceláři Třinec, 3. ze 13. Tak, poslední karta v boxu. Marek Kvapel, Game Used Gear. Takže nějaká memoška. Jo. Pro Vítkovice. Kus drezu. Nebo nějaký patch. Něco takového.
limit 20. Pěkně udělaný teda. Takže první boxík je za náma. Takže toho Kvapila si můžeme dát takhle semka. A my se vrhneme na ten poslední. Tak, první kartu nebudu nějak napínat. Nejvíce budu v jednom utkání Zlín Petr Čajánek. Tady využijeme kartu. Takže Petr Čajánek. Dal 19 z 20. Tak, druhá karta. Kladno. Martin Procházka. Limit 5. Předposlední karta. Ty kokos, to je 1/1. Jestli teda vidím dobře. Pavel Gefert. Nejvíce budu v jednom utkání. 2+5. Takže 1/1 pro Spartu. No škoda, že nejsem fanoušek Sparty, no, tam by to nadšení bylo úplně o něčem jiném. A tady to vypadá na podpis pro Slavii Praha. Roman Válek. Třetí ze 13. No takže takový jako rychlý shrnutí ze 2 boxů těch rekordů. Máme 2 podpisy, 1 memošku a 1/1. To je teda taky hodně slušný plnění. Tak jo, tak ode mě je to takhle všechno. Díky, že jste koukli. A zas někdy čus.